Konec milovaného Minecraftu od Sisla. Jsi je veliký propagátor této hry. Tak to jsem se dali, co pak nám k tomuhle tématu řekne. Let's go. Byl bych rád, kdyby název tohoto z toho videa byl clickbait, ale velmi se bojím, že není. <totipravení> Minecraft. Je šatý. To, se, já se kamarádsky strašně líbí, jak si to snaží vymlouvat na to, že nemají clickbait názvy a potom mají clickbait názvy. Taky dneska nemám clickbait název streamu. Poslední stream, ještě tě zavřou lulvé. Že jo, jako najednou všichni semka přišli úplně omega lul, jak už opaty čej tak jo, další člověk je včejí, že jo? Na tvůj názor! Klasika, jako jo. Já na tvůj stream zásadně nekoukám, neklikám, no to je v pořádku, protože ty ho máš zaplej pořád, že jo? To jsou takový ty chápce, který můj stream ani nevypínají prostě. Jděte to je úplně nejlepší. Jdějí. Jo, to je taková A ta nejjednodušší cesta, jak fungovat. Zažil se dobu, co existuje, už spousty kontroverzí. Ta hlavní z nich ale začala 6. listopadu 2014, kdy Microsoft koupil Mojang. V té době se všichni věsili, co se Minecraftem stane, že ho Microsoft úplně zničí, že bude mít placený updaty, nebo updaty úplně skončí. To se ale nestalo. Ale roku... tak teďko, teďko zastavím ty teď ptát ptáčetu. Kdo tady v chatu ještě aktivně hraje Minecraft? To znamená, že se ho zapnete jednou za čas. Prostě máte nějaký survival, tak tam člověk prostě staví a funguje. Já totiž se vsadím, že ať vám je kolik chce, tak prostě určitě máte pořád nějaký ne tlak, ale lidi se jakoby nativně občas vrátějí. Třeba jednou za rok se vrátím. Přesně tak jsem to tak nějak myslel, no? že jakoby ta hra je tak strašně open-minded a tak strašně uh, no, tak strašně open-minded a tak strašně open world, že vlastně jako lidi se do toho jednou za čas vrátí zpátky. Jako Prosím. Že... Už odpadu, jste toho čeklo, ne? Já už to já už to nezvládám, kámo, Péťo, vrať se, vole. A uh, modpacky jsou výborný, jasně. Jednou za na ten co to zahraju. Já jsem hrál na pobytu do já čekám na Hightail a tak dále a tak dále, ok, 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 ok. Ku 2014 jsme dostali spoustu skvělých updateů, větších či menších, ale hlavně. Navenek se toho až tolik s Mojangem neměnilo. Vývojáři s námi komunikovali, byli aktivní na sociálních sítích a chovali se ke komunitě otevřeně tak, jak se začalo noč už v prvních dnech vývoje téhle hry. Úspěch Minecraftu vždy stála padal na jeho komunitě. Jak strašně bavili ty storky ze začátku Minecraftu. Znáte tu storku, jak si Mojang zahrál Quakea o to, kdo bude vlastnit Minecraft? Znáte tu story? Nebo vám ji mám říct? Je to kámo úplně z zničilo normálně, ty vole. To je prostě úplně, to je úplně fenomenální věc, jo. Prostě kámo, nějaký kindři někdy v roce 2010 nebo 2011 tak měli stránku Minecraft for free, kde de facto normálně streamovali free plný Minecraft. A bylo to primárně, bylo to kvůli tomu, že v těchto těch early dobách Minecraftu, kdy to byla nějaká verze, já nevím, jedna nebo něco takového, tak prostě vy jste ještě měli podporu Minecraftu v okně. Že ta hra mohla normálně fungovat v browseru. Takže ne, každý jste prostě musel nutně mít stažený prostě Java appku na, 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 desktopu, ale prostě lidi to hráli normálně v prohlížeči, jo. No a co se stalo? Tak je to, že Mojang se tohohle toho, Mojang, noč, maj, jako tenkrát, tenkrát, majitel, a hlavní z Minecraftu, se toho všemnul a napsal těm frajerům nějaký extrémně nepříjemný líbez brief, jako že kámo, stáhněte to, jinak povolám právníky a tak dále a tak dále. Kámo, a teď práci normálně si řekli, hele, tak když už jakoby jsme v či, tak prostě to tak bude. Tak mu normálně napsali na zpátek, že je teda to jako stáhnou, ale že ho vyzývají na 3v3 v Quakeovi. A teďko, víte, co se kámo stalo? Víte, co je to úplně nejhorší? To úplně nejhorší je to, že ono se tohleto fakt stalo a oni si ty čuráci fakt zahráli s nočem a noč je úplně zničil. Normálně ty frajeři to streamovali někde na nějakým prostě ještě pravěkým serveru. Vůbec nemám tušení, co to bylo tenkrát za, za streamovací servis prostě. Ale byla to taková ta zajímavá doba, kdy prostě vy jste byli schopní ne nutně všechno řešit přes právníky, ale tak nějak se o tom pobavit komunitně prostě, jo, což je skvělý. Dneska teda se s váma Microsoft zase moc bavit nebude o tomhle tom. <laughs> Double Team Avalition, yes, přesně tak, ty vole, doporučuju. Nebýt milionů nadšených fanoušků, kteří sdíleli své výtvory, natáčeli videa a podíleli se pomocí feedbacku na vývoj hry, tak Minecraft nikdy nedosáhl svého legendárního statusu. Pokud by ztratil... Ne, tak to je naprosto jasný. Ale já si myslím, že na 100%, na 100 za úspěch Minecraftu může YouTube. Že to je takhle jako jednoduchý. Absolutně nevěřím tomu, že by dokázala být ta hra takhle veliká, nebo prostě aspoň trošku podobně veliká, kdyby tady nebyl YouTube. Doslova, jak rostl YouTube, tak rostl Minecraft. Jak jsme se koukali na ty staré videa, na ty staré Minecraftí videa, no, na ty starý český videa, tak prostě každý druhý tvůrce začal na Minecraftu, což je úplně šílený. Tak prostě tak už to je jako hold bývalo, no. nejvíc hardcore fanoušky postupně by začal ztrácet na popularitě, což by v důsledku vedlo k úplnému zastavení updateu. V posledním roce, Zále, už roce a stráž, se jo. ale bohužel komunikace Moengu začala měnit a v posledních několika měsících opravdu výrazně. Proto, abychom pochopili, kde se teďka nacházíme, se musíme vrátit přibližně dva roky zpátek do října 2020. Vývojáři právě oznámili neuvěřitelně moc očekávaný Cave Update. Fanoušci yeah, samozřejmě yeah. nemohli být víc nadšený. Po skvělým velkým nedrabdejtu, který vylepšil peklo k nepoznání, jsme dostali slivy přepracovaných jeskyní, nových bloků, mobů, pozemních biomů a k tomu všemu tak ještě kompletně přepracovaný terén v čele s novejma horama. Už po pár měsících ale výváři začali oznamovat, že některé oznámené věci se odkládají na neurčito a v Cave SN Cliffs updateu nebudou. Ne to se stalo úplně po celém trhu. Víte, co se stalo dneska? Dneska ohlásilo EA, že nakonec ten plánovaný remake Kotoru nebude třeba. Takže normálně to se stalo, tak je to, že pravděpodobně strašně moc vývojářů se narvala na bedra hrozně moc věcí a teďko najednou postupně začínají rušit projekty, protože je prostě vlastně nestíhají, kámo. Já ja, což je jako úplně děsivý, no. A je, jako pravděpodobně to nemusí být nutně by hloupost nebo neschopnost těch vývojářů, anebo možná i těch firm jako takových, ale prostě možná to fakt je covidem celkově jako no. Co to je za hru? Kámo, ty neznáš Knights of the Old Republic? Kámo, já jako člověk, co nesnáš Star Wars, tak znám tuto, tu legendární, tuto legendární RPGčko. Jako, ta, hra je člověče prakticky podobně legendární jako třeba starý gotik. Je to prostě RPG ze starý, ze staré školy. Kdybychom se teď jako bavili o tom, jaký titul to je. A pokud ti bude v okolo mýho věku, tak pravděpodobně ten titul bude znát minimálně z doslechu. Prostě jako fakt ta hra je naprosto legendární, no. Jako samozřejmě dneska už to je tak, dneska už to je prostě starý, no. <těk> jako definitivně, no. Já hraju Vovku 15, to toto neznám. To mě kámo nějak nepřekvapuje, dá no. Jak jsou kotory starý? On to bude takových 25 let třeba už, no. Už to je fakt dlouho. Nejvíc klamaný jsme v té době byli ze zrušení nových bandlů, takových baťohů, který konečně měli alespoň částečně řešit problém malého inventáře a taky zbrusu nový archeologie, která s sebou měla přinést úplně nový mechaniky, štětce, amfory a dost možná i hlněný sleby. Nakonec jsme se ale dozvěděli, že mega nahypovaný Cave Update se rozdělí na dvě části, přičemž první jeskyně ani terén vůbec vylepšený nebudou a dočkáme se akorát bloků bloku no. itemů a mobů, ale to pouze některých. Samozřejmě, fanoušci byli hmm. hodně zklamaní. Na druhou stranu jsme to ale chápali, protože tenhle update se vyvíjel v dobách největších logranů, takže výváři museli pracovat z domova, což logicky zpomalovalo práci. A kromě nových hor jsme měli se měli dostat no. i nový řeky, kopce, údolí, prostě celý světy se měly generovat krásnější. V létě 2021, teda před rokem, vyšel Minecraft 1.17. Jako, a... přiznám se, že nějakým způsobem mě tyhle ty, teda ten update zas tak moc jako nepřitáhnul a to prostě primárně kvůli tomu, že i když se spousta věcí jako změnila, tak ono core, ta hra je prostě pořád stejná nějakým způsobem. Že prostě, uh, já jsem asi už jako jiný typ hráče, ty než víš, bych. Ty tomu tak rozumíš. Uh, je z Minecraftu, já třeba hraju několikrát na měsíce čistě, stavím redstone, jinak Minecraft vlastně nehraju, mám pozor, že toto má spoustu lidí. No. A za půl roku v zimě 2021 měl být zbytek Caves and Cliffs update se vším všude. Letom jako vždycky uteklo jako voda a vrátili jsme se z prázdnin a dovolených, no a začínali se těšit na Minecon, kde měli oznámit nový velký update. Ještě s než nám ukázali, tak pro nás měli další nepříjemnou zprávu. A to tu. Zastavím teďko. Minecraft chce nikdo moc nejít podobně jako lolko. Hele, ale člověče, to já bych tam neřekl, že je pravda tohleto. Je, jako třeba, když se podíváš na lolko, jako lolkový hráč, tak lolko před dvouma nebo třema rokama byla úplně jiná hra. Je, a teďko ty můžeš, jakoby ty můžeš argumentovat tím, že core gameplay je pořád stejný, že? pořád tam chodí mobky, pořád hraje za jednou hrginu, pořád tam máš top jungle mate a, prostě solo a botlane a tak dále. Ale třeba realita je taková, že jenom to, že se kdy tam spavnují draci, který ti mění ten rift a potom mění mid gameu a end -gameu, tak třeba je jedna z věcí, která strašlivě, jako docela, strašlivě mění tu hru. Druhá věc je třeba to, že jak tam přidali ty mythic itemy, což ta by byla hrozná chyba, udělali to, tak taky to strašlivě změnilo tu hru. Jo? Nebo třeba se přidělali runy. U Minecraftu se tohle nestalo. U Minecraftu ten core gameplay je pořád úplně stejný. A to prostě kvůli tomu, že ta core progrese je prostě pořád stejná. Když se budeme bavit o klasickém survivalu u Minecraftu, tak je to prostě o tom, že vemeš ty ruce, vytěžíš dřevo z, dřeve, z tůlů uděláš kamenný tůly. Z kamenných tůlů uděláš železný tůly. Ze železných tůlů teoreticky uděláš zlatý tůly. A potom z dojdeš někam do dendru, tam vytáhneš nějaký mky, vrátíš se zpátky, uděláš perly, ty si strčíš do prdele, pak si portneš ty vole dolů uh, do, stro je do Stronghold? Teď mi vypadlo, jak se to ta lokace, kde je uh, ten uh, portál do Endu? To není Stronghold, ne? To to jako s něčem úplně jiným, ty vole. Je to Stronghold? Jo, tak výborně, tak do Strongholdu, do Importálu zabiješ draka, end of story. Jo. A tohle to je podle mě ten největší problém, problém Minecraftu. A prostě mi přijde, že se mnou nikdo v tomhle tom nesouhlasí. Protože mě strašně prostě vadí to, že ta progresa Minecraftu je pořád stejná. Tohle to mě sere. Že ty tam, kámo, nemáš žádný zajímavý Žádný zajímavý prostě bod, kdyby si najednou teďko řekl, aha, tak já potřebuji teďko udělat něco speciálního. Dám třeba příklad. Uh, teďko v Minecraftu je ten nový boss, ne? Ten Watcher, nebo Guardian, teď si nejsem, jestli to myslím že to, je, myslím, že to je Watcher, ne? No a teďko, kdyby to třeba prostě, Varden, Varden, kdyby to třeba fungovalo tak, že teďko najednou by si musel třeba jednou zabít Vardena, aby ti z toho spadnul nějaký item, který ti spavne toho draka na konci, tak je najednou ta hra úplně jiná prostě. Já neříkám, že je úplně, úplně, úplně jiná, ale je jiná prostě. Že ta progrese se ti změnila v tomhle tom. Mě celkově strašně prostě sra na Minecraftu to, jak je to hrozně takový unifikovaný, jednuchý, dětský, jo. Já bych řekl, že ono to je dost prostě možná kvůli tomu, že mě to už prostě nevyhovuje. I, a prostě přijde mi, že celkově třeba Terraria je za mě daleko lepší cesta. Je pravda, že Terraria je pravděpodobně asi moc složitá na to, abychom to dokázali porovnávat s Minecraftem prostě u tohohle, ale prostě přijde mi, že tohle je, to, je to, co mě prostě fakt jakoby strašně vadí. Mě strašně vadí to, že uh, dneska jakoby dohrát Minecraft nebo obecně projít ten survival bez módu a tak, tak vlastně už není no nebudu říkat, že to jako není challenge, Ono to jako je challenge pořád, protože víte, jaký já mám MLG buckety a spol, ale i, i, prostě, prostě nějakým způsobem je to strašně moc striktně limitovaný na jednu cestu. Takhle bych to asi řekl, Že Deep Dark a Wordna posouvají až do Minecraftu 1.19. To už samozřejmě je hráče je? zklamalo a Minecraftu nás začali trefně přezdívat Caves and Cliffs Update part 3, jelikož Warden byl už po druhý odsunutý. Následovalo yes. ale oznámení The Wild updateu. V něm jsme měli dle jejich slov dočkat se nového mandrového biomu, nových mobů, bloků, ale hlavním cílem. bylo to úplně klasické Minecraftí hráč. To to prostě, biomu, nových. Za 8 let nejsou schopni udělat update PvP. Ježíš Maria. Kam nový žáby? Let's go, ty čo. Vyšly žáby v Minecraftu, nevěřím, ty vole. Kam instantně stahuju, streamuju, Jdem, jdeme si udělat žabí farmu bráško. Že má to možná ropuchané žába, toto je to ropuchané. Ropuchy mají takový ty velký m***y na hlavě. nebo na hlavě, je to tak, ne? že jo, tuat, jo, jo, to je. mobů, bloků, kulák, ale kulák hlavním cílem mělo být vylepšení atmosféry Minecraftí a zlepšení různorodosti biomu. Jinými slovy, tak jak to popisovali na příkladu dnes již slavného obrázku vylepšeného březového lesa, plánovali přidat nový rostliny, houby na stromech, spadly stromy, padající listí a obecně zkrášlit, jak Minecraft vypadá. Tohle samozřejmě většina komunity kvitovala, jelikož vylepšení atmosféry Overworldu, tak jak Vole do je druh žáby. Tondo, prosím tě. Tak kdyby si argumentoval, že je... Te, teď při, při, přemýšlím, jakoby, co bych dokázal na spadu diskuze. Abychom jako se nedostali zase do nějakého ty vole k, k momentu, jo. Třeba, že žralok je ryba. No žralok actually ryba je, jo, zrovna v tomhle tom případě, ale ty, nevím, no. Pr, dobrý. Nebudeme radši asi do tohle. Není, je to paryba. A jsme zase u toho, jo. To je prostě, jak by se tady argumentoval, tím, že tesla není auto, ty vole. Jo, p p stejná situace, jo dobrý, jdeme radši dál a pojďme ty vole se podívat zpátky. Když se sem. to povedlo už předtím v Nedru, tak je něco, co bychom všichni uvítali. Po Minekonu jsme začali dostávat další snapshoty pro 1.18 a těšili jsme se, až začnou vycházet snapshoty z 1.19 po konci roku. První Bedrock 1.19 beta vyšla na konci prosince, přidala žáby. Tak já ty žáby jsou fakt strašně hustý, teda do puchy. A prvního klasického snapshotu jsme se dočkali letos v únoru. Ze začátku se zdálo všechno super, tak jak tomu bylo vždycky, vycházely snapshoty, zkoušeli jsme si nové věci, jenže po pár snapshotech, yes. který přidali Ancient Cities, Mangrovy a žáby, tak začaly vycházet malinký snapshoty, ve kterých skoro žádné nové věci nepřibývaly. Hráči ale stále čekali na věci, které byly oznámeny na Mineconu. Především na světlušky, který měl začíl za cíl zlepšit atmosféru bažin a který vypadaly Jasně. naprosto fantasticky. <coughs> ale <coughs> taky při nejmenším na vylepšený březový les, o kterým na Mineconu mluvili, ukazoval... Ale tak teďko schválně, teďko se zeptám. Se mi komu přijde, že Minecraft má strašně málo biomů? Celkově. Bavíme se teďko akorát o vanile. Bavíme se akorát o vanile. Já chápu, že vy se namodujete dneska všechno, jo? ale mně prostě třeba přijde, že teďko, teďko, co se pamatuju já, Plashcraft. Když jsem já třeba řešil, kde budu stavět svoji jakoby nějakou hlavní bázi a tak dále, tak já jsem myslím, že skončil v savaně, prostě kvůli tomu, že tam jsou takový ty hezký, barevný, píseční kameny prostě, že jo. Nějakým způsobem. A když to na tím tak zamyslím, tak vy prostě máte hory, Potom máte vysoký hory, pak máte, nevím, les, pak máte bažinu, pak máte právě tu savanu a, a co jsem zapomněl, tajgu uh, a, a není to jakoby nějak moc dál prostě, že jo. Že, jakoby, fakt těch biomů jako takových prostě není moc a já bych třeba ocenil, kdyby byla nějaká možnost si třeba zapnout prostě v tlačítku, nastav mi tenhle ten svět takhle a takhle prostě, jo. Zároveň důležitá věc je to, že je strašně málo takových těch zásadních gameplayových biomů, že jsou vesnice, ty jsou důležitý, že jo, kvůli tradování a kvůli uh, no kvůli tradování třeba a tak dále. Potom jsou uh, uh, potom jsou desert temply, říkám to správně, a desert temply jsou ale zajímavý fakt jenom jako jednorázově, že jo. A co, co je ještě takového dost jako důležitýho gameplayově? Ono už toho moc ne, když se ne taky tak zamyslem. Doslova tam je 61 biomů, tak jestli Minecraft má 61 biomů, tak to teda upřímně mi přijde, že většina z nich bude úplně stejná. Že prostě, jestli prostě fakt jediný rozdíl rozdíl je v tom, že akorát v jednom biomu najdeš jiný typ dřeva místo toho, jaký dřevo tam je, tak to prostě podle mě není nějaký zásadní rozdíl, jo. To je s nedrem a Endem. Jo, tak jestli tak, kolik je biomů v Nedru? Třeba 8? Možná 6? Jsem jistý. No prostě jako nějakým způsobem, asi, asi, asi prostě už jako akorát vymýšlím problémy, jo? že prostě mně osobně přijde, že ty biomy si strašlivě zaměňují. No, se s podívám, děkuji, Mete. To jsem tady zdový. No ale kámo, to je třeba prostě pláně a lesy, ty vole, tak to je doslova, lesy jsou doslova pláně ze stromama prostě, jo. Jako džungle, hory, jasně, tak jsou zase stejný typy stromů, OK, tohle jsem kámo nikdy neviděl. Co to je Ice Spikes? Rare Ice Spike Biomy. Veliké struktury ledu. Pustí. Tak to, tohle jsem, tohle jsem upřímně třeba nikdy neviděl teda. Zajímavý. Fajn. Je to hodně, hodně rare biome tohle. OK, dobře. Savany, Bedlandy, jasně. Pláže. Tohle je přímo biome, já. Jsem nevěděl. Stone Shore, je třeba úplně největší píčovina. OK, tohle jsem také nikdy asi nikdy neviděl ještě. Tohle je nějaká novinka, že se takhle doslova dokážu nagenerovat řeky přímo. Viděl? Hustý, kámo. Já se nevybavuju, že bych nikdy viděl takhle, jako řeku. Takhle nagenerovanou řeku teda přímo. Že vždycky to bylo něco ve smyslu tohodle právě třeba. Že to vedlo sem, zajímavý ty, jo. Oceány. Jasně. Od řeka Bajom. Minecraft.net. Uh, jo, tohle, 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 tohle je ten Game Roof Biome. A pak je Nether, End a to je všechno. To se kámo nezdá, že by to bylo 60 biomů, to upřímně. Počkej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 biomů. To je jedna třináctka? Ok, dobře. Co tam chybí? Není tam celá bambusová džungle? Dobře. OK, dobrý. Necháme to asi, necháme to asi být a prostě shodneme se na tom, že bychom asi všichni chtěli v této tý hře mít jako nějaký více rozsáhlý biomy, které jsou specifický prostě v tom, co tam je. Protože to prostě není nic, co by tě jakoby zkazilo tu hru, že jo? To tě jenom zlepší ten gameplay. No. ho a popisovali konkrétní změny, které chtějí udělat. Začali jsme proto trochu nervóznit, protože na jednu stranu se začalo přibližovat léto, kdy měl Minecraft 19 vít, a na stranu druhou jsme neměli žádný nový informace ohledně věcí, které byly oznámeny. A tak jsme pořád doufali, že do hry přibudou. Bohužel, jak všichni vím. Co bys tam třeba kurva chtěl, cirkus Biomy? Ne, já bych tam třeba chtěl speciální vesnice. Nebo třeba veliký města normálně. Proč by, nemohli, nemohli generovat normálně hotový prostě lokace? Je, jako když už se ti byste generoval vesnice a tak dále. Je, jako to prostě není absolutně žádný problém v tomhle se to namoduj. No to je, já to chápu, já to chápu, že by to určitě kámo šlo namodovat. Já jenom říkám, že prostě v té základní hře to chybí. A jako samozřejmě není to kámen v biomech, jo, to zase přeháníme. Tak ani světlušky, ani vylepšený březový les do hry nepřibyl. Poprvé, co o tom Mojen trochu oficiálně promluvil, bylo uprostřed jednoho videa na jejich kanále. Osm měsíců po mainkonu a necelý měsíc před vydáním 1.19. Celou tu dobu všech 8 měsíců mohli komunitě říct, že například Birch Forest nestíhají a tak se bohužel ruší nebo se posouvá do jiný verze. Neudělali to. Jasně. Jediný světlení, které podali, nový, tak bylo to, že na Mineconu ukázali pouze koncept art, jak může vypadat březový les, což ale podle nich není závazek to udělat. Co už ale v tom měsíc videu neřekli je to, že na Mineconu o březovém lesu mluvili dost dlouho a to i do velkých detailů, nejenom, že by tam prostě rychle ukázali nějaký obrázek. Celý Vata Blade, jak už na to vyplývá, měl být zaměřený na divočinu a atmosféru. Původně jsme doufali, že konečně přidají vylepšený biomy z minulých mikrohlasování, ani... Ale já budu takovou příjemný, mě třeba tohleto strašně vytáčí na těch mineconech. Já třeba, kámo, nevidím absolutně žádný důvod, proč by mělo být nějaký hlasování o biomech nebo hlasování o uh, zvířatech. Protože když už oni prostě ty tři zvířata mají hotový, tak a je tam dají všechny prostě jakože wtf jo. Tohle, tohle by prostě přijde, že už je takový jako tak strašně extrémně casual, že nevidím absolutně žádný důvod co dělat. Zapojíš komu to do hry? Zapojíš komunitu do hry. Dobře? Na to, kámo, nemám asi argument, ty vole. To dopadne potom, jak je? No a to je špatně? To je, kámo, špatně, že máš 359 bosů, který mají 486 fází, máš 4579 věcí, se můžeš sbírat a stavět? Let's go, kámo. to je super prostě, ty vole. Hele, jako já terárie tolik neznám, ale jak jsem to znal s Heizatem, znal, jak jsem to hlál s Heizatem, ty píču, to je neuvěřitelný. Jako ta hra se tváří, že je neuvěřitelná prostě v tomhle tom. No. Původně jsme doufali, že konečně přidají vylepšený biomy z minulých micro-nosování, ani jedno se ale nijak zvlášť v 1.19 nezměnilo. Důvodem pro odebrání světlušek je údajně, že některý druhý světlušek jsou jedovatý pro žáby. A původním záměrem mělo být to, že by žáby světlušky jedly a tím by jsme získávali froglighty. Ovšem opět, světlušky měly hlavně přinést do bažin lepší atmosféru, aby bažiny vypadaly nějak... Kámo, to je, to je tak pro gamer argument, že normálně nevím, co k tomu jakoby dál dodat, jo. To prostě, ne nevím, co k tomu jako říct, no. Greenpeace. Kdo by to bylo čekával, že žáby žerou světlušky, ty vole. Tak když ty kundy svítí, tak to ta je jasný, to je chyba, že jo. Unikátně oproti ostatním bajomům Spousta lidí tak vůbec nechápe, proč nemohli ve hře světlušky nechat s tím, že by je žáby jednoduše nejedly. Problém Minecraftu 1.19 do Wild není, že by to byl tak hrozný update. Co ale hrozný bylo, byla komunikace ze strany Mojangu. O tom, že ukázaný a naznačovaný věci nakonec součástí nové verze nebudou, jsme se dozvěděli hrozně pozdě a asi i tím nejhorším možným způsobem. Po tomhle komunikačním debaklu si pro nás Moen klomeno Microsoft přichystal ještě jednu věc, která přijde v Minecraftu 1.19.1 v průběhu léta. Nahlašování a banování hráčů na soukromých serverech. Jinými slovy, za to, jak se chováte na vašem serveru s kamarádama, tak vás může Microsoft zabanovat v celém multiplayeru, a vy pak budete moct hrát pouze singleplayer. Abychom pochopili, co se vlastně děje, musíme se vrátit kousek... <těk> to je třeba úplná sračka, počuji, je to vlastně taková sračka? Počujeme já si furt myslím, že 1100 je spíš o stavění než o tom, co tam zabiješ nebo co tam Mojang přidá. Kreativita je v MC dost důležitá proto. A furt jsou primární hráči, co hry moc nehrajou. Ale tohleto, tohleto já chápu, já právě kvůli tomu argumentuji o těm, že Minecraft podle mě není špatné, jenom říkám, že mě to už v této situaci nevyhovuje. Prostě jako, jako hra. Že ta hra je prostě moc úplně na to, aby ty by si prostě chtěl v tomhle tom fungovat, jo. Uh, je to sračka, On to vysvětluje, tak já ho nechám to vysvětlit a pak se, pak, pak se pátek. V říjnu 2020 oznámili, že proběhne migrace účtů z Mojang systému na Microsoft. To znamená, že si všichni budou muset vytvořit Microsoft účty a s pomocí nich se přihlašovat do Java Minecraftu. Jasně. Kromě toho, že na tým Let's Go zvedal obočí a spousta lidí si z principu nechtěla vytvářet uh, tyhle ty nové účty, tak jsme všichni chápali, že to přinese Microsoftu i Mojangu úsporu peněz a starostí s dvěma přihlašovacími systémy. No a kromě toho, tak to logicky Tohlasem. přineslo i větší zabezpečení. Minecraft účtů díky dvoufaktorové autentizaci. Zároveň s tím tak do hry přibylo nový menu, ve kterým si můžeme dočasně schovat nebo zablokovat zprávy od konkrétních hráčů. To je samozřejmě fajn věc, jelikož na každém veřejném serveru se může. Má kámo krákem, ten sisel ty vole. To je chyba u mě, nebo to je u něj prostě? Ne, u mě všechno OK. What the fuck? Najít někdo, kdo je třeba otravný, no a tak si ho pomocí pár tlačítek můžeme schovat. Jen o pár týdnů později jsem pro vás natočil video, který přeznámenávalo to, co se Microsoft a Mojang rozhodli dokonat. V prosinci roku 2020 zavedli permanentní bany pro všechny verze Minecraftu, kromě Minecraftu Dungeons a hlavně kromě klasického Minecraftu, tedy Java edice. Už před tím rokem a půl jsem ale předpovídal, že jakmile Microsoft dokončí migraci účtů, tak se tyhle bany budou týkat právě i Java Minecraftu. No a bohužel... Měl jsem pravdu. Tyhle bany mají podle vývojářů chránit um, hráče Minecraftu před... Jo, takže ve zkratce tady prostě je prostě problém v tom, že tady máš anarch anarchy servery a podobné věci, které ti tím tím vlastně úplně odděláš. Mm. Jako, abych byl upřímný, já totiž chápu nějakým způsobem, uh, nějakým způsobem cenzuru, chatu a podobných věcí, protože realita je taková, že prostě pořád je to hra, která je primárně pro děti. To je prostě fucking realita. A v momentě, kdy prostě si tady ty vole děti píšou n -wordy do do world chatu a spol, tak to prostě samozřejmě není jakoby ten ideální stav, ve kterém by si chtěl být. Zvlášť prostě v momentě, kdy ty se snažíš jakoby elevovat a posouvat tu komunitu dál, jo. Je samozřejmě otázka, jestli tohle je ta správná cesta, jak to dělat. Myslím si, že by tohle se mělo řešit na oficiálních serverech a na velkých serverech, ale ne na malých privátních, kde jsou tři lidi prostě. Takhle bych to asi jakoby hra, bych to asi jako vzal, že prostě dám příklad, jakmile máš na serveru přes 100 lidí, tak je úplně jedno, jestli jsi privátní nebo jsi oficiální server, prostě budeš tam tu funkci mít a fuck it prostě. A vůbec někámo nezajímá, je, jakoby jestli vyděláváš z toho nějaký prachy, nevyděláváš, prostě jako budeš to tam mít. No, tak, takhle by to asi jakoby, teoreticky šlo. Neexistuje veliký oficiální server? Neexistuje veliký oficiální server. No tak to je jednoduchý, tak pak tu máš prostě jakoby veliký neoficiální server, jako je třeba hi hi uh, Hypixel prostě, že jo. No Hypixel teďko to vlastně tak nějak táhne všechno, ne? Všechno ostatní umřelo, že jo. Že Hypixel je jediný teďko už poslední veliký server, který fakt doslova táhne celou světovou komunitu, že jo. Celkově postupně v ostatní věci, jako ten, co to bylo, Mindplex a Spol, jsou úplně, úplně dead. Nebo tam myslím, myslím, že jsou úplně dead už teďko. internetem. Celý Vlažka ten rá, systém noc, funguje césně. tak, že jeden hráč <laughs> může nahlásit druhého hráče a vybrat některou z kategorií, co ten druhý hráč udělal, respektive napsal do chatu. Hráč, který nahlačuje, tak zároveň musí vybrat další zprávu. Teďko čete seriózně, i český servery umírají. Seriózně, jaký ještě jeden český server reálně funguje? survival games fungují, ne? Že prostě doslova jediní SGčka žijou a SGčka žijou na tom, že tam hrajou děti na, na piráky na Minecraftech. Qplay? Jo, Qplay asi taky, no. Že prostě ono je fakt děsivý to, jak strašlivě moc ta česká cena tak nějak s, s spolíhá na piráctví prostě v tomhle tom. Je to dost takový debilní, no. OK. Nebylo by taky fajn dát, dát tuhle tu report funkci jenom třeba adminu majitelům serveru? snížila by se šance, že někdo dostane random ban, kolik Kindrovi co reportuje za nic. Ale tohle je trend, který se děje všude. A teď se to třeba děje i ve Vovku, že prostě pokud se tady chce 40 hordiáků, nevím, nasrat, tak prostě 40, 40 hordiáků nereportuje jednoho Alíka a ten týp jde na ten ban. Jo. A doslova ho to kikne ze hry. Nevím, jestli to funguje ještě pořád teďko, ale dá se prostě říct, my jsme v aktuálně v takové situaci, že celý tenhle ten report systém se jakoby ještě pořád staví. Že prostě ještě, ještě pořád nefunguje ten report systém ve hrách tak, aby to fungovalo dobře. Protože vy všichni, kteří jste někdy nereportovali nějaký lolkaře, tak prostě víte, že to má účinnost třeba 3%. Prostě, jo. Že situace je taková, že je to víc random, než aby to fakt reálně fungovalo podle nějakého AI nebo prostě vlastně podle něčeho a evidentně se zdá, že to prostě vlastně není vůbec jednoduchý. No. Takže vlastně kdo ví, jestli se někdy dostane do situace, že by tohle to mohlo fungovat dobře. Právy, který mají lépe ukazovat kontext. Následně tak se celý tento balíček vašich zpráv pošle Microsoftu, kde ho víceméně nějaký náhodný, podle nich vysoce trénovaný člověk přečte a buď vás zabanuje nebo ne. Už v době, kdy tohle přidali do bedroku, jsem v tom videu mluvil o bavách. Já se který... absolutně nevěřím tomu, že to budou že to budou číst lidi. To je úplná píčovina. Protože dopadne to tak, že to bude procházet nějakým botem, který vlastně tam najde něco špatného, a to vám dá permu, nebo vám dá permu. To prostě vlastně dopadne vždycky úplně stejně tohleto. Jediný report systém, který opravdu čtou lidi, tak je právě v lolku, kde na to přímo mají agenty, který to procházejí, ale pokud vím, tak taky ne každý report procházejí lidi. Prostě bude to třeba 10% těch reportů maximálně. Jako. Jsem já i spousty dalších hráčů měli a který se bohužel, hmm. jak ukázal čas, naplnili. A teď se to stejný velmi... Valorant začíná pracovat na detekce voice chatu. No ale ty kámo nemůžeš logovat voice chat v Minecraftu. Ty nemůžeš logovat voice chat v Minecraftu kvůli GDPR a kvůli ochraně dětí. A právě kvůli tomu, že naprostá většina lidí, co hraje Minecraft aktivně, jsou malí děti, tak ty tady nemůžeš logovat prostě pepíčka, který tady řekne se ščurák, píčo, zabiju ti mámu. Jo, to nejde prostě, že jo, tohle to je protizákonný. Ty prostě vlastně nějakým způsobem potřebuješ pracovat prostě s tím, že máš takovou komunitu, jakou máš, jo, a nebo poslouchat, tohle to by bylo hrozný, no. Musíme ochránit lidi před špatnýma slovama, baby rage, přesně tak, musíme ochránit děti před špatnýma slovama, ty vole. Ano, toto je zásadní, to je zásadní, ty vole. Přesně. Ahoj, já jsem Pepíček a popíchám tě mámu, ty vole. No, přesně tak. Pravděpodobně stane i v Java verzi. Za ten rok a půl tak jde na internetu najít spoustu případů, kdy si hráči Bedroku stěžují, že byli zabanováni, i když nic neudělali a nic neporušili. Jednoduše, tenhle systém je velmi náchylný na různé manipulace, falešní nahlašování a podobně. <těz> Základním principem všech komunitních serverů ve všech hrách je svoboda dělat si se svým serverem, co se nám zlíbí. Jasně, v Counter Strikeu máme oficiální servery od Valve, na kterých běží anti-cheat a existují tam určitá omezení. Ale za skoro čtvrt století, co CS existuje, se Valve nikdy takhle nevněšovalo do soukromých serverů, nekontrolovalo, co si na nich lidi píšou. To stejný platí o drtivé většině dalších multiplayerových her, to, to za na pravda. komunitě a svobodě hrát hru absolutně jakýmkoliv způsobem. V Minecraftu existuje neskutečně široká škála serverů. Téměř každý si může vybrat přesně takový, jaký se mu nejvíc líbí a pokud si žádný nenajde, tak si může vytvořit vlastní. Řešení, jak ochránit komunitu, především menší děti, a zároveň neničit ostatní servery, je tady na snadě jednoduše umožnit ja, tenhle systém na vypnout a mít ho jenom tam, kde chceme, aby existoval. Druhou možností by bylo, aby se nahlášené zprávy neposílaly Microsoftu. To zní samozřejmě už samo o sobě hrozně, že naše soukromé zprávy se budou číst cizí lidi v jiných zemích, ale majitelům serverů, který by to mohlo pomoct v jejich vlastní moderaci. No jasně. Za poslední dobu se okolo Minecraftu. Stav... Ne, souhlasím, tohle je, je, podle mě nejlepší cesta. No, protože dáš doslova majitelům toho serveru nějaký log a teďko prostě tady máš logy, tady máš logy, tady máš reporty, projedi se to. A prostě týpek to projdá, podívá se, dá vole mute, mute, ban na den, ban na tři dny, perma. Easy, jdu hrát Minecraft, jdu se tady těžit cobblestone prostě, jo. Že ta, takhle ta funkce podle mě má fungovat. Do tohohle se Microsoft nemusí vněšovat, protože obecně on nemá podle mě prostor na to tohleto řešit na všech serverech. Minecraft hraje daleko víc lidí, než si dokážeme představit prostě a nechceš to řešit všude. Stalo hodně kontroverzních věcí Cílem Mojangu ani Microsoftu Samozřejmě není poštovat proti sobě komunitu O čemž svědčí i nabrání no, Nových komunitních to manažerů Který vole. mají zjišťovat co si komunita myslí Předávat to dalším zaměstnancům A ideálně to nějak hmm. řešit Tenhle fakt ale nic není na tom Že nalašování hráčů v téhle podobě Už pravděpodobně ve hře zůstane A Minecraft 7.0 nezbude nic jiného, Než buď neupdatovat na 1.19.1 Nebo tenhle systém nějak obcházet. Uhum. Uvidíme, co přinese budoucnost. Není pochyb o tom, že s růstem vývojářského týmu Minecraftu se z Mojangu stává více zkostatělá společnost, která s postupem času přichází o to, co jsme na ní všichni milovali otevřenou komunikaci. Nezbývá tedy než doufat, že se chytnou za nos a Minecraftu s námi bude další a další roky a přinese nám spousty a spousty zábavy. No, já teda si myslím, že tady Sisel v tomhle videu řek, strašně moc věcí neřekl, jo. Jakože strašně, strašně moc věcí neřek. Já teda zkusím to ještě doplnit, jo. Ještě abych se vrátil k obsahu vanily. Minecraft ale má být základ, aby si ho mohl pomocí módů přizpůsobit podle mě ešrak mod snadno přidáš a odstraníš. Oproti tomu s vanily už tu danou věc už neodstraníš notlikefis, když chceš RPG zážitek. Stáhneš si modpek na to, když chceš spíše adventuru, stáhneš si jiný modpek nebo mapu, nebo když chceš technické věcičky, tak si zase stáhneš jiný modpek a nebo si to taky můžeš nakombinovat a přizpůsobit podle sebe ty módy ešrak. Já to chápu, ale tak ty prostě argumentuješ tím, že ty máš nějaký problém se hrou na to Toto by prostě podle mě neměla být nutně taková ta cesta toho, jakou se mají hráči nutně jakoby dávat, jo. Prostě, jak to vysvětlit? Hráči nemají fixovat hru za vývojáře. Naprosto krásný příklad toho je třeba Skyrim. Prostě doslova modéři udělali lepší práci se hrou, než programátoři prostě, kteří z toho mají prachy. A takhle to vypadá úzká GTA 5, ty vole, stejný případ, jo. Prostě seš v takovýhle situaci, kdy prostě ty doslova opravuješ něco za někoho jiného. A já teda osobně s tím těmi, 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 těmi jako souhlasím, není to žádný konec Minecraftu, to rozhodně jako ne, <kým> Ale jedna věc, která prostě mě u Minecraftu přestala bavit, a teďko to spíš řeknu z pozice content creatora, než jako hráče. Už se tesím na další komunitní valku na 2B2T, kde se bude valcit pomoci na hlasování. To bude teprve no. mrdistraktoid storm vzhledem k tomu, že si tam bez čítování ani neskrtnes. L-U-L-V. To bude dobrý to be, to tý zase, bude nějaký tady report wars, no. Uh, z pozice content creatora mě strašně vadí u Minecraftu jedna věc, a to je to, že oni prostě mají tak strašně pomalý updaty, že ty jediný, co prostě můžeš dělat, tak je doslova vymýšlet věci, podle mě, okolo modpacků, anebo prostě dělat pořád to samý. A mně prostě obecně přijde, že ta hra na to, kolik vydělává peněz, tak má neuvěřitelně neschopný vývojáře. Já samozřejmě chápu, že ono je hrozně asi těžký, dělat věci, které by fungovaly ve vanile s těma novejma věcma. Že je to podle mě hodně stejně těžký případ jako třeba u Wolfka, kdy ty máš nějakou 15 letou historii té hry odhadem a prostě ty potřebuješ, aby se nerozsypala hra po jednom updateu. A já chápu, že tohle je strašně jako těžký, nicméně právě od toho, tak má Microsoft tolik peněz na to, aby tohleto, měli, aby tohleto by měli být schopní o něm jako vyřešit. Jo, že prostě v momentě, kdy ty seš, kdy ty seš nucený rozdělit jeden update na tři, aby to dokázalo fungovat, no tak kde to prostě by ty vole jsme, jo? A prostě přijde mi, že právě všechny tyhle ty zajímavé věci, které by celkově v té vanile jakoby měly být, tak prostě v té hře nejsou. Mně tady chybí nějaký opravdu zajímavý PvP. Třeba. Prostě, prostě to aktuální PvP v Minecraftu a dost prostě možná vždycky bylo strašně jako špatný chybí mi nějaký opravdu jako hardcore zajímavý PvE, jak už jsem říkal, který by byl součástí takovy základní cesty někam ke konci prostě. Nebo třeba nějaký level dál třeba po Ender Drakeovi nebo Ender Dragonovi a tak dál. Jo, a prostě celkově, celkově, ta hra mi přijde, že je strašlivě šelou na to, jak hrozně jako dlouho se, jak strašně dlouho se vyvíjí a jakým prostě způsobem se to pozicuje jako dál. Uh čím víc poslouchám, jakým způsobem se Minecraft vyvíjí, tak tím víc se těším na Hightail. Jako fakt naprosto seriózně. A je mi celkově úplně jako jedno, jestli ta hra bude menší než Minecraft, jakože bude, ale prostě fakt vkládám velký naděje na to, že ta hra by prostě měla být někde mezi Terrarií a mezi Minecraftem a měla by to být takový prostě titul, který bude přesně napozicovaný spíš na takový ty semi, semi-hardcore, semi-casual hráče a ne takový ty úplně casual dětská, který prostě hrajou tohleto. No, takhle to, <kým> takhle to, jakoby, tak to jako nějakým způsobem vnímám, no. Nehází to na developery, to jsou doslova krát následku designery a producery. si toho moc neovlivní, dostanou otázka a jedou. OK. Tak tím pádem já vidím celý, vidím celý, vidím celý Microsoft z tohleto. A to prostě podle mě nějak zase tak těžký. Jako, <kým> vidíte tam, Microsoft je strašně jednoduchý v tomhle tom, určitě. A třeba či do se můžeme bavit o tom, že to, co zabilo Minecraft celkově, tak byl, byla Bedrock edice. Prostě v momentě, kdy oni udělali Bedrock edici a nebyli schopní držet rozumně dvě verze vedle sebe a začali prostě vyvíjet dva vývojové týmy, dvě různé věci, tak v tom začal být ten největší bordel. Kdo tady v chatu dobrovolně hraje Bedrock edici? Prostě dobrovolně, schválně já se kámo vsadím, že vás fakt moc nebude prostě. No a teďko jsme právě přesně jako u toho, jo. Ty máš jednu verzi, která je pro takovou tu úplně casual komunitu, kde máš RTX, máš tam mody, máš tam takový ty paid, paid oficiální servery a tak dále. A pak tu máš Java, kde je komunita. No a toto, to do té taky další prostě strašně jako bordel, jo. Že já se fakt připadám, že to porovnání mezi Vovkem WoW a Minecraftem je fakt úplně krásně na snadě, když tady prostě máš komunitu lidí, která je na klasiku a komunitu lidí, která hraje retail. A to je taky vlastně ve velikých ubozovkách to samý prostě. Ty tu, ty tu prostě de facto máš problém v tom, že máš tak strašně velkou komunitu lidí, že nejsi schopný asi utěšit všechny, ale prostě přijde mi, že aktuálně jak Mojang nebo Microsoft prostě vyvíjí Minecraft, tak mi přijde, že to nevyvíjí vůbec pro nikoho. Že oni to nedělají pro casual hráče, oni to nedělají pro hardcore hráče, oni to nedělají ani pro content creatory, a, a teďko ty, ty vole, vtf is going on prostě, jo. No, tak, tak, takhle to jakoby vnímám já. Já vím, že jsem brutálně negativní a vím, že to samozřejmě jakoby je zbytečný, protože ta hra bude stejně pořád jako velká, lidi to mají rádi a, tak dále a tak dále, ale prostě přijde mi, že na to, jaký Minecraft je, ta hra by teďko mohla být daleko, daleko, daleko lepší. Daleko. Prostě úplně dokážeš si představit, když máš miliardy dolarů na vývoj, tak by teďko ta hra mohla být stokrát, tisíckrát víc optimalizovaná, plně funkční, kompletně přesaný jádro, uh, daleko jednodušší modování ty hry, klidněji oficiální cestou prostě, uh, já nevím, různá podpora různých jazykových mutací prostě a podobných věcí, funkční voice chat, napojený na Discord a tak dále, prostě jakoby mraky věcí, které aktuálně se dějou jinde, tak se tady nedějou prostě. No, tak takhle to jako já prostě vnímám a je to to, co mi docela mrzí. Na, na to, jak ta hra jako je velká, tak se prostě s ní pořádně nic jako neděje. To je, to je celý můj rent. To je celý můj rent. Shindu.